Ježíši, poženej Petrovi, pane, dej, ať slova z jeho úst, pane, plynovať, a ty ho zmocníš a požehnáš, králi můj, ať, ať ti mu dáváš sílu, pane můj. Chvala tobě. Amen. Tak, děkuji. Jak René zmínil, už je čas pro to, abychom mohli mluvit něco z božího slova. A... To dnešní téma jsme tak společně nazvali, je to jakési volné pokračování půlnoční a, a té minulé bohoslužby, jsme je nazvali první Vánoce v církvi. Protože možná pro někoho ty, tyto Vánoce jsou úplně jako první v církvi. A chceme mluvit o tom, jak to vlastně celé bylo ohledně těch, těch Vánoc. Protože byl čas adventu, byl čas Vánoc a, a právě dneska ještě v tom, v tom dnešním kázání se chci vrátit k tomu tématu Vánoc. Ale nemluvit především o Vánocích, ale mluvit především o sobě Ježíše, protože ta je úplném z centru pozornosti Vánoc, protože si připomínáme, že se Ježíš narodil, že tady přišel, že tady byl. A samozřejmě jsem si vědom, že jsme úplně jiná kultura. Ježíš byl žit a člověk si může říkat, jakou to má vlastně souvislost se mnou, jak to, jak to vlastně souvisí? Proč se vlastně neustále, i tady v Čechách, a nejenom v Čechách, po celém světě, proč se neustále připomíná, že se Ježíš narodil? Proč se dokonce připomíná, že, že byl ukřižován? Protože uh, o Ježíši se mluví dvakrát do roka. Proč církev vytvořila takovou, takovou tradici adventu, kde, aby si křesťané připomínali, že Ježíš se narodil? Proč? Proč je Ježíš tak, tak důležitý? Proč v církvi má všechno, co se děje, má směřovat a ukazovat právě na Ježíše? V neposlední řadě, jak je vlastně důvod církve, proč tady je. V tomu všemu bych se chtěl nějak dotknout. A rád bych tomu použil příběh z Bible, z Nového zákona. Je to vánoční příběh a často se používá. A ty postavy, které tam jsou, jsou součástí těch vánočních Betlémů. A je to příběh, který vypráví o mužích, kteří přišli do Jeruzaléma a přišli se vyptávat, kde je ten právě narozený král Židů. A je to příběh, který je všeobecně znám pod pojmem příběh o třech králích. A já bych rád ten příběh postupně tak přečetl a poukázal na, na některé věci. Poukázal, jaké postavy tam, tam vystupují a co to má ten příběh, má říct nám. Jakou to má souvislost s námi. A já budu teď číst z Bible. A nejprve bych chtěl uvést ty jednotlivé postavy, osoby, které tam vystupují. Je napsáno v Matouši ve druhé kapitole. Když se narodil Ježíš v judském Betlémě za dnu krále Heroda, Hle, mudrci od východu se objevili v Jeruzalémě a ptali se, kde je ten právě narozený král židů? Viděli jsme na východě jeho hvězdu a přišli jsme se mu poklonit. To jsou první postavy. Tady jsou nazváni mudrci. V jiných překladech jsou nazváni jako mágové. Někdy se právě říká, že jsou to králové. Zřejmě to byli určití šlechtici, ale zřejmě to byli určití astrologové v babylonské říši. Uh, popravdě řečeno, jejich osoby jsou dost spojeny s hodně tradicema. Takže všichni známe, že, že přišli tři králové. Ale nikde v Biblii nepíšeme, nebo se nedočteme o tom, kolik jich vlastně bylo. Mohli být, bylo jich více. Mohli být dva, mohli být tři, ale mohli být třeba čtyři. V každém případě byli to lidé, kteří přišli do toho Jeruzaléma. A to, jak se jmenovali, jestli to byl Kašpar, Melichar a Baltazar, to opravdu, to opravdu vlastně nevíme. To je určitě je to spojené s určitou tradicí. Dokonce, pokud, si, pokud to máme spojené s tím, že přišli za Ježíšem do té stáje, k těm, k těm jesličkám, no přiznám se, musím vás taky trochu zklamat, protože oni evidentně přišli o pár týdnů, ale zřejmě o pár měsíců později. Ale bylo to v době, kdy, se, kdy byl Ježíš ještě dítě a narozděl jsem. Byli to cizinci. Čteme o nich jenom, že byli od východu. Nebyli nějací ze sousední země, byli z daleké země. Pravděpodobně byli z Babylonie a tehdy to znamenalo, že museli urazit cestu nějakých 800 kilometrů, což nějaký čas vezme. Zřejmě to byli lidé, kteří byli velice vzděláni. A oni dorazili do toho Jeruzaléma a začali se vyptávat, kde je ten právě narozený král Židů. A byli trošku překvapení. Dále čteme. Když to uslyšel Herodes, židovský král, znepokojil se a s ním celý Jeruzalém. Svolal proto všechny velekněze a zákonníky lidu a vyptával se jich, kde se má mesiáš narodit. Druhou postavou je král Herodes. Já jsem o něm mluvil tady minulý týden, protože děti tady měli vystoupení právě o králi Herodovi, což byl král, který se ujal té politické moci. On sám nebyl žid, ale byl schválený římaný. A jak jsem zmiňoval minule, byl to dost krutý vládce. Měl velice blízko k velice brutálním praktikám a o jedné z nich se dočteme právě i, i v Bibli. A to, že nechal v jednom městě, aby se zbavil Ježíše, tak nechal vyvraždit všechny děti nebo všechny chlapce do věku dvou let. Právě proto, aby se zbavil toho, toho Ježíše. Takže to je Herodes, to je druhá postava. A třetí, ti už se tady objevili, jsou znalci zákona. Oni přišli za tím Hrodem, který si je povolal a ptal se jich, kde se má ten Mesiáš, kde se má ten, ten velký král, kde se má narodit. A oni neříkali, no já nevím, my vlastně vůbec netušíme, o čem je řeč. Oni moc dobře věděli. A dali mu odpověď. A je to citace ze Starého zákona z Bible. Oni mu odpověděli, v judském Betlémě, neboť tak je psáno u proroka. A ty Betléme v zemi judské zdaleka nejsi nejmenší mezi knížaty judskými. Neboť z tebe vyjde Vévoda, který bude pastýřem mého lidu Izraele. To jsou tři druhy postav, které se tady, se tady objeví. A je celý ten příběh o těch takzvaných třech králích, je vlastně příběh o tom, že se narodil pro ně kdo byl pro ně výjimečný, kdo byl pro ně důležitý. A je to vlastně příběh o tom, jak oni se k tomu postavili, jak s tím Ježíšem naložili, co s ním udělali. Oni ve skutečnosti všichni měli velice podobnou představu. A nebyla to úplně přesná představa. Měli představu, že se narodí velký židovský král. Takovou představu měli ti mudrci, protože oni říkali, my jsme viděli tam, kde žijeme, my jsme viděli jeho hvězdu, Zřejmě to byli astrologové a viděli, tohle symbolizuje, že se tam narodil velký židovský král. Stejné, stejné povědomí o tom měl měl Herodes a rovněž i ti zákonníci, učitele zákona. A, a každý s tím naložil trošičku jinak. Herodes, spolu jako znalci, ti se nešli Ježíši poklonit. U toho Heroda to bylo dost takové předvídatelné, jasné. On vládl pevnou rukou. A jestliže se doslechl, že se narodil nějaký král židů, to znamená, narodila se mu konkurence, tak se ho přirozeně chtěl zbavit. On jednal velice, velice logicky. Nešlo mu jenom o sebe, ale, ale trůn se dědil. Takže věděl, pokud se má narodit nějaký nový král, pak to znamená, že možná moje děti jsou ohroženy. A proto jednal velice, velice přirozeně. On se cítil být ohrožený. A to, co chtěl, v první řadě udělat, bylo zbavit se Ježíše. Chtěl to udělat lstí a použít k tomu brutalitu. Ti znalci zákona, což je ta, ta druhá postava, ti byli na tom trošičku jinak. Oni se taky nešli poklonit Ježíši. Přestože se dozvěděli, narodil se náš král. Na jednu stranu je to, je to asi logické z části, Protože kdyby se šli poklonit, tak by to asi měli problémy s tím králem Herodesem, což určitě nechtěli mít. Možná si taky říkali: no jo, jestli se narodil, tak až z toho něco bude, tak to ještě nějaký čas bude trvat. A tak ještě musí vyrůst. Jinými slovy, řekli si: Tak to odložíme. Ale, ale co je na tom trošku zajímavé a překvapivé, že skutečně neudělali vůbec nic. Protože. Židé tehdy v, tom, v té době, oni byli pod mocí Římanů a oni očekávali, že přijde zachránce. Oni očekávali, že Bůh někoho pošle. Nejenom, že by měli takovou jakousi naději, ale oni to očekávali oprávněně. Protože Bůh to ve Starém zákoně zaslíbil. Nejenom jednou, ale zaslíbil to mnohými způsoby, opakovaně. A je skutečně zajímavé, že když slyšeli o tom, že se, má, že se narodil král Židů že neudělali s tím vůbec nic. Na druhou stranu, ti mudrci, což jsou ty, ty, třetí postavy, ti se mu poklonili a šli za tím celý čas. A možná u nich je to nejvíce překvapivé, protože přece jenom byli to lidé, kteří neměli s židovským národem nic společného. Dokonce židovský národ tehdy nehrál nějakou významnou roli v tehdejším politickém světě. Museli urazit dlouhou cestu. Jak jsem říkal, možná to bylo 800 kilometrů, možná více. Zřejmě to nebyla úplně lehká cesta. Nevím, jestli cestování bylo, bylo jen tak bezpečné. Zvláště pokud cestovali s vzácnými dary, se zlatem, kadidlem, mirhou, což byly dráhé, vzácné věci. Takže ta cesta možná mohla být nebezpečná. A oni dokonce se rozhodli, že přinesou tyto vzácné dary, že urazí tu dlouhou cestu. Zřejmě to byli lidé, kteří měli své povinnosti. Jestli byli astrologové, mágové, nebo byli určití šlechtici, kteří měli nějakou, nějaké území pod sebou. E, oni měli své povinnosti, oni se rozhodli ty povinnosti dát bokem. A na několik týdnů, možná skoro, skoro měsíců, protože museli cestu tam a cestu zpátky. Věnovat jenom tomu, že se půjdou poklonit nějakému Ježíši. Nebo vlastně nevěděli kdo to, že to je Ježíš. Čili se poklonit židovskému králi. A to je na nich velice překvapivé. A rozhodně jsou a ten v tom příběhu mohou být pro nás velikou inspirací. Protože oni ve skutečnosti měli to, co je drželo. Vlastně měli jenom to vidění té hvězdy, která se jim objevila a pak přesvědčení, že to bude veliký král a že oni se mu mají jít poklonit. Že to prostě mají udělat. Takže to jsou ty tři druhy osob. Dva druhy se mu nešli poklonit, jenom mudrci se šli poklonit. Ale tak, jak zmiňuju, a i minule jsem to zmínil, každý biblický příběh má přesah. Samozřejmě, kdybychom si četli jenom tady o židovském králi, tak si řekneme, no jo, ale co má se mnou společného že nějaký židovský král. Pro ně měl význam, dobře, ale, ale jakou to má souvislost s námi? ale biblické příběhy, tak jak jsem zmiňoval už někdy, každý biblický příběh má přesah. Nenom v tom, že se v něm dozvídáme o tom, jaký je Bůh, jak jedná s lidmi. Můžeme se dozvídat o lidech, jak, jak my lidé jednáme, ale každý biblický příběh má přesah do našeho života. Je tam přímá linka, že to, co čteme o těch konkrétních lidech v Biblii, je použitelné i pro nás a je aplikovatelné pro nás. A v tomhle příběhu ty tři skupiny lidí, oni představují takové, bych řekl, obvyklé reakce, jak lidé reagují na osobu Ježíše. A já bych chtěl o tom krátce mluvit. Ale určitě nejprve bych chtěl zmínit, jakou má vlastně ten Ježíš s námi souvislost. Protože u toho to musí začít. Pokud bych jenom řekl, no to má se mnou souvislost, ale neřekl bych jakou, tak by to bylo trošku prázdné byl jenom židovským králem? Ne. Jakou má souvislost se mnou s člověkem v 21. století v Čechách? Ježíš. Nějaký židovský král, který tady vystupuje. Který se narodil. Proč si vlastně toho Ježíše připomínáme? Proč to děláme každý rok? Dá se to možná říct do jedné věty. Z toho důvodu, že to nebyl jenom nějaký židovský král, že to nebyl jenom nějaký člověk, třeba výjimečný člověk, ale přišel mezi nás lidi boží syn. Ježíš je božím synem. Přišel mezi nás. Vím, že, že, takhle o tom mluvíme na Vánoce. Narodil se boží syn, přišel mezi nás. A je to pro nás už taková, taková skoro normálka. Ale nevím, jestli si uvědomujeme, že skutečně to, že přišel boží syn, že se vtělil a stal se člověkem, ten, který byl roven Bohu svým, svojí podstatou. Že přišel tady mezi nás lidi. Že to není jenom tak, že to je něco naprosto jedinečného, výjimečného. Že tak, jako si dovedeme asi jenom představit těžko, jak, jak to bylo úplně na začátku, když Bůh stvořil Adama a Evo. A o nich je napsáno, že, že Adam si povídal s Bohem. Měl s ním vztah. Těžko si to dovedeme představit. A tak někdy bereme úplně za, za naprostou samozřejmost, že přišel Boží syn tady na zem. Ale skutečně to, co se stalo, to je naprosto jedinečné. To se spojili nebesa se zemí. A proto, protože byl právě Boží syn, proto kolem jeho narození života je tolik velice zvláštních věcí. Proto ten Ježíš se narodil z panny. Protože jeho početí nebylo přirozené, ale bylo nadpřirozené. Proto, když se narodil, tak tak přišli mezi pastýře, přišli anděle a, a zvestovali narodil, narodil se vám spasitel, zachránce. Proto přišel anděl za Marií. Proto museli přijít i, i mudrci do, do Jeruzaléma a vyptávali se, kde je ten židovský král. Proto, když potom vyrostl, tak udivoval lidi, že si říkali, kdo to jen je. Dokonce, když už byl malý, tak tak jednou seděl s učenci v chrámě a rozmluval s nimi. A oni říkali, kdo to je, to malé dítě, když měl 12 let. Když potom vyrostl, začal působit. Lidé si říkali, kdo to je ten člověk, z toho, jak mluví, jak, ho, jak zná Boha, z toho, co se děje skrze jeho ruce že se děly divy a zázraky. Nic nebylo jen tak obyčejného kolem Ježíše, protože byl boží syn. Dokonce ani jeho odchod ze země nebyl, nebyl jen tak samo sebou. Byl ukřižován, ale stál z mrtvých, byl vzkříšen. Nic kolem Ježíše nebylo jenom tak. Proč? Protože Ježíš je božím syn, který přišel tady na zem. Někdo, kdo je naprosto výjimečný. Někdo, o kom Koho musíme vzít v potaz? Když si nemůžeme říct, no, mě úplně nezajímá. On přišel a je to jedinečné. Boží syn, ten, který byl způsobem bytí roven Bohu, přišel tady na zem. Ale proč přišel? To je dobrá otázka. On měl totiž důvod. A tím důvodem nebylo zatím převzít vládu tady na zemi a to teprve přijde. Ale. Ale tím záměrem bylo vyřešit problém lidí. Protože my lidé máme jeden veliký problém, který trvá až dodnes. Jako lidé jsme byli Bohem stvoření ke vztahu s Bohem. Ale ten vztah tam dneska přirozeně není. A to je velký problém. Byli jsme stvoření Bohem pro vztah s ním. Ale ten vztah tam není. Jak se to stalo? Stalo se to úplně na začátku. Vrátíme se a, a úplně na začátek celého toho příběhu Bible. A ve skutečnosti tím chci jenom zdůraznit, že že to narození Ježíše zapadá, že to je jenom malá součást jednoho dlouhého příběhu. Příběhu nejenom o Ježíši. Že on se nejenom narodil, on tady také žil a něco vykonal. Ale, ale celé to, vůbec, že se narodil, že tady byl, je pokračováním příběhu, který začal někde úplně mnohem dříve. Při samotném stvoření. A ten příběh začíná tím, že Bůh stvořil člověka. Stvořil ho ke svému obrazu. Stvořil ho proto, aby lidé měli vztah s Bohem. A tak to skutečně bylo. Adam, jak už jsem zmiňoval, s Evou jako první lidé měli vztah s Bohem. Mluvili s ním. Byli posazeni do nádherné zahrady. A, a prostě s ním rozmlouvali. Těžko si to dovedeme možná dneska představit. Ale. Bůh se, Bůh chtěl, aby, Bůh chtěl, aby lidé měli prostě s ním skutečně vztah. A když máte s někým vztah, tak člověk stojí o to, aby ten vztah byl takový obou strany, aby nebyl jakýsi vynucený. Aby skutečně jsem věděl, že když mám s někým vztah, znám někoho, že i ten druhý mě chce znát, že, že prostě o to stojí. A Bůh udělal velice moudrou věc. On dal nám lidem a dal Adamovi Evě, dal svobodnou vůli rozhodovat se. A, a, dal možnost, že člověk nemusí mít, nemusí být v tom vztahu s ním. A proto v té zahradě, do které postavil Adama Zevou, tak dal vysadit den strom. Nazývá se to strom poznání dobrého a zlého. A řekl, z každého ovoce můžeš jíst. Můžeš dělat, co chceš. Ale tady z tohohle stromu, to je jediný zákaz, který dávám, z tohohle stromu neber. Protože kdyby si z toho jedl, ten den zemřeš. A Adam nakonec spolu s Evou z toho stromu jedli. To je ten známý příběh o Adamovi Evě. A byli neposlušní. Přestože znali Boha, mluvili s ním, byli s ním velice blízce, rozhodli se, že to prostě poruší. Byla to jakási neposlušnost, na základě které byli vyhnáni z té zahrady a jejich vztah s Bohem skončil a byl přeťat. Nešlo to vzít zpátky. Nebyla cesta zpátky. Nebylo jí žádný způsob, jak to, jak to odčinit. A zdálo by se, že by to mohlo být až do konce lidstva. Že najednou Bůh a lidé budou odděleni navzájem. Ale je nádherné, že už na samotném počátku. Už tehdy, když Bůh vyháněl Adama s Evou z toho ráje, z té zahrady. On přislíbil, že pošle někoho. Pošle někoho, kdo tuhle věc vyřeší. A to je právě Ježíš. A samozřejmě, tak jako Adam nebyl schopný, dokonce i když žil s Bohem, nebyl schopný žít naprosto bez viny, bez hříchu. Nebyl schopný naprosto ho poslechnout tak stejně o to víc je to, když člověk nemá vztah s Bohem. A tak stejně už potom každý žádný člověk nebo každý jednotlivý člověk není schopný jednat jinak. Není schopný jednat jinak, než jednal ten Adam. A proto pro nás lidi je typické to, že žádný z nás není před Bohem dobrý. Žádný z nás ze své přirozenosti není před Bohem spravedlivý. Protože každý jsme zatíženi tím, že, že o Boha jsme nestáli. Že jsme ho neposlouchali. Ale Bůh zaslíbil. Přislíbil. Už tam na tom samotném počátku. Přislíbil, že pošle někoho. A to je právě Ježíš. Nemohl přijít jen tak nějaký člověk. Protože jakýkoliv jiný normální člověk by taky nebyl schopný. By, by taky byla ta bariéra mezi, mezi jím a Bohem. Ale jediný způsob bylo, že Bůh pošle svého syna. Že se boží syn, samotný Bůh, že se vtělí do, do člověka. A stane se člověkem, bude tady žít. Bude jiné podstaty. Bude jako jediný schopný jednat jinak. Bude tady žít. Přines, bude mluvit o Bohu. A nakonec součástí toho plánu bylo, že lidé ho zabijí. Ačkoliv byl naprosto bez viny. Nejenom vůči lidem, ale, ale před Bohem. Byl naprosto bez viny. A tehdy, když byl ukřižován, tak Bůh tu veškerou vinu, kterou jsme měli my nést, tak on vložil na Ježíše. Ale protože to nebyla jeho vlastní vina tak smrt ho nemohla udržet. A ten Ježíš třetího dne vstal z mrtvých a žije. A to není jenom ten, ta, ta radostná věc, že žije, ale to, že skrze to, co udělal, že se stal člověkem, boží syn a chodil tady po zemi, tak dal možnost, aby ta odplata, kterou my lidé, ta bariéra, která je mezi námi a Bohem, aby mohla být zrušena, aby bylo za to zaplaceno, proto se Ježíš nazývá spasitelem, zachráncem. A Bůh tímto způsobem učinil, že každý, kdo se rozhodne jeho následovat, vydat Bohu svůj život, následovat Ježíše, že má právo říct Ježíši, odpust mi mé viny. A Bůh to učiní, odpustí. Protože už někdo jiný, Ježíš, zaplatil za to tu cenu. Jinými slovy, ten příběh o Ježíši, o Božím Synu, to není jenom o židovském králi. Je to příběh o Božím Synu a týká se každého člověka. I nás, tady v Havířově v dnešní době. A na nás je, co my s tím uděláme. Jak s tím naložíme? Každý člověk se před to musí postavit. A jak jsem mluvil o tom příběhu o těch, o těch postavách, v tom příběhu o třech králích. Tak oni, jak jsem říkal, představují určité takové typické reakce. Jak my jako lidé právě s Ježíšem nakládáme. Co já s ním udělám? Mohu jednat jako, jako ten Herodes, který řekne, já toho Ježíše nechci. Já ho prostě odmítám. On mě ohrožuje. Já si chci žít svůj život. On je dost dobrý. Já nechci, aby nějaký Ježíš se mi míchal do mého života. A já chci říct, Bůh má mnohem lepší plány, než my lidé si dovedeme představit. Má mnohem lepší plány. Já vím, že každý z nás má svoje ideály, má svoje představy. Říká si, já si udělám ten život co nejlépe, jak, jak budu umět. Ale, ale Bůh má ještě mnohem, mnohem, mnohem lepší plány. A proto, kdo si říká, já, já Ježíše ne, nepotřebuju. Mám takovou myšlenku k přemýšlení. Přemýšlej nad tím, že, že ho vlastně potřebuješ. Že Bůh má mnohem lepší plán. Takový, který si ani nedovedeme představit. Můžeme ale jed, rovněž jednat jako, jako ti znalci. U nich je opravdu podivné, že oni, a zajímavé, že oni věděli o tom Ježíši, věděli strašně moc. Oni znali písma. Znali, znali, Bibli. Oni věděli, kdy se má, kde se má narodit, věděli, jaký má být a tak dále a tak dále. Ale nic jim to nepomohlo. Oni se nešli poklonit Ježíši. Jak jsem zmiňoval, možná v tom byl určitý strach, nejistota. Říkali si, no, tak ještě, ještě malý, tak dobře, až, až vyroste, tak, tak se ukáže. odložili to. A tak podobně někdy my lidé jednáme, když slyšíme o Ježíši. Prostě to odložím. Ještě nejsem připravený. Je to nějaké tak nějak mimo, mimo moji kontrolu. E, moc o tom ještě pořádně nevím. Potřebuji se dozvědět více, více a více. A tak to člověk odkládá, odkládá, odkládá. Ale jedno určení, které říká, že vlak, který se jmenuje někdy, jezdí do stanice někdy. Pozor na to. Že člověk odkládá, a říká si, že ještě nejsem dost připraven, ještě tomu dost pořádně nerozumím, nemám to dost, dost pod kontrolou. Já chci říct, že boží záměr není jenom, abychom o tom Ježíši věděli. Abychom věděli veškeré ty příběhy a podrobnosti a věděli, kdo je a že je boží syn a tak dále. Ale abychom s ním měli vztah. A to je úplně jiná úroveň. Je tady rovněž jedno takové nebezpečí když člověk zůstává v té roli toho znalce, který toho už dost ví, dost zná. Možná třeba vyrostl v církvi, možná chodí, jestli je součástí církve, chodí do církve, ví toho dost, ale ještě nepoznal ten vztah. Je jedno nebezpečí a to, že, a to se, to se nejednou stává. Že člověk zažije určité zranění, bolest a zanevřená Boha. A pak se vzdálí. Takže přestože věděl o Ježíši, tak nakonec jedná, jako ten, jako ten Herodes, který nakonec řekne, já vím, já vím dost, ale taky jsem si už něco prožil a já vlastně toho Ježíše nechci. Bůh má mnohem lepší plány. On má dobré plány pro nás. On chce, abychom ho nejenom o něm věděli, ale abychom ho znali. Jedna z těch bariér právě bývá to, že člověk si říká, já, to, já nejsem dost připravený na to se setkat s Ježíšem. Já nejsem na to připravený. Několikrát jsem to slyšel od lidí. Ale víte co? Ti, ti mudrci jsou v tom určitým příkladem. Protože oni ty věci neměli moc pod kontrolou. Ono, když známe ten příběh o těch třech králích v vozovkách, tak si představujeme, že to bylo takové idylické. Oni viděli tu hvězdu, tak za ní šli a šli a šli, až došli na to konkrétní místo a došli k Ježíši. Ale víte, co, jak to ve skutečnosti bylo? Oni viděli tu hvězdu. Jednou ji viděli. Pak už ne. A oni se rozhodli, půjdeme za tou hvězdou. Viděli, prostě bude to židovský král. Tak šli do toho Jeruzaléma, do toho hlavního města. A říkali, kde je kde je, jdeme se mu poklonit, jdeme se přidat k vám, abychom se tomu, tomu vašemu králi poklonili. A mluví s jedním člověkem v Jeruzalémě, říkají, nevíme o nikom. Mluví s druhým, nevíme o nikom. Ptají se, kde je? Vy ho neznáte? Ne. Říkal, možná si řekli, no to jsou prostí lidé, ale když se dostaneme k tomu králi Herodovi, tam, tam, tam budou vědět. Ale ani tam se nenarodil žádný syn, Oni byli z toho zmatení. Oni skutečně, oni to neměli moc pod kontrolou. Oni věděli, my jsme viděli tu hvězdu. Šli jsme 800 kilometrů, dali jsme do toho několik týdnů, neseme dary. A my jsme mysleli, že oni budou tady vědět, kdo to je. A nikdo neví. A nakonec jsou poslání do Betléma. Půjdete se tam podívat. Víte, co to musí být do zoufale. Si říkali. Co to děláme? Není to bláznivé? Byli posláni do Betléma, aby ho našli. Oni moc dobře věděli, ale jak ho teda máme vlastně najít, když tady ti místní vlastně o něm nic neví. Ale co se stalo? Je napsáno v tom pokračování toho příběhu. A hle, hvězda, kterou viděli na východě, ona se znovu objevila. Šla před nimi, až se zastavila nad místem, kde bylo to dítě když spatřili hvězdu, zaradovali se velikou radostí. Proto se radovali. Proto se radovali, protože oni byli v úzkých. Protože oni počítali, že ti židé budou vědět, kde je ten král. Ale oni zjistili, že oni o tom nemají vůbec šajn. A že jsou posláni najít nějaké dítě, o kterém vůbec neví, jak ho mají poznat. Ale oni se vydali. Šli, udělali takový krok naprosto do prázdna. Šli do toho Betléma a najednou se ta hvězda znovu objevila. A ona setrvala a konkrétně jim ukázala, nevím jakým způsobem, na to konkrétní místo, až našli Ježíše. A víte, co takhle, takhle to bývá s tím, když člověk přichází k Bohu. Když se dozvídá o Bohu. Že, že jsou takové určité jakoby hvězdy. Možná někdo, kdo, kdo řekne, víš co, já jsem křesťanem, a já se za tebe modlím. A tak to člověku začne vrtat hlavou a říká si, to je zajímavé. A říká si, no já bych měl zatím, i to mě nějak, nějak láká. A vydá, vydá se tou cestou. Ale, ale pak dojde na určitou křižovatku, když si říká, ale co dál? Víte co? Ten kdo, ten, kdo hledá, Bůh se postará, aby našel. Aby přišla další hvězda, možná další člověk, který začne ukazovat, je to Ježíš, kterého potřebuješ. A, a možná, a přál bych si, abych já abych dneska mohl být součástí toho, který dneska poukáže, je to Ježíš, kterého potřebuješ. Možná ho neznáš, ale je to právě Ježíš, kterého potřebuješ. Oni to neměli vůbec pod kontrolou. Ale když se vydali na cestu, Bůh se k tomu přiznal a byla to trefa do černého. Oni se nakonec mu poklonili. A to je vlastně výzva celého toho příběhu. I dnešního, toho dnešního zamyšlení. Abychom se poklonili tomu králi. Abychom se poklonili. Abychom mu vzdali slávu. Tomu, který se narodil, který byl boží syn, který přišel proto, aby vzal z nás naše provinění. Přál bych si, abychom byli opravdu jako ti, ti mudrci, kteří dělají krok do neznáma. Já sám jsem ho kdysi udělal. Nevěděl jsem pořádně, co, co bude. Neměl jsem to pod kontrolou. Ale byla to trefa do černého je tak jedno nebezpečí, že když člověk neudělá ten krok, takový krok do neznáma, tak se může stát, že se z něho postupem z času znovu stane takový ten jaký syn znalec, který všechno ví, všechno ví o Ježíši, ale ten vztah tam není. A říká se tomu náboženství. Možná i někdo z nás si říká, ale já už, já už jsem ho poznal, já, já ho znám. Ale ono je potřeba setrvávat v tom vztahu a i z toho, že jsme někdy byli moudří a udělali jsme to rozhodnutí a vydali jsme Bohu svůj život. Mám dneska výzvu i pro nás, že se může stát, že postupem času se z nás stanou jenom takový tí znalci, kteří všechno ví, kteří všechno znají, ale vztah s Bohem, vztah s Ježíšem se vytratí a začne být mnohem více náboženství než živého křesťanského života u nás. A já chci dneska před nás položit tu zásadní výzvu. Abychom se mu poklonili, abychom mu vzdali slávu, tak jako to udělali ti mudrci v tom bláznivém příběhu, kdy se vydali na neskutečně dlouhou cestu a měli jenom hvězdu a přesvědčení, že právě tohle mají udělat. A já bych chtěl dneska dát příležitost každému, kdo Boha ještě nezná, a každému, kdo si říká, já tomu vlastně pořádně nerozumím. Ale pokud cítíš ve svém nitru, tak jako ti mudrci, je to tak málo, ale, ale, cítím někde tam vevnitř, že vlastně toho Ježíše potřebuji. I když to nemám úplně utřepané, i když nejsem na to, necítím se úplně být na to dostatečně připraven, já chci před tebe položit tu výzvu. Poddej se mu, pokloň se mu, tak jako to udělali ti mudrci. A přinéz mu svůj dar v podobě toho, že řekneš, já tě chci následovat. A já bych byl rád, bychom teď mohli, mohli, chvíli zavřít oči. A já bych chtěl dát dneska příležitost. Pokud si tady, na tomhle místě, a Ježíše ještě neznáš, anebo nebo o něm jenom víš, ale moc dobře víš, že tam není úplný vztah. Že víš o něm možná hodně, a nebo někdo, že, že, vlastně jsou to úplná jenom drobky, které ví, že Ježíši. Ale chci tě vyzvat. Ten je boží syn. Přišel pro tebe a pro mě. Přišel, aby zbavil nás té bariéry mezi mnou člověkem a Bohem. Přišel, aby, a když šel tehdy, když tady přišel na zem, bylo to z toho důvodu i kvůli mě a kvůli tebe. Jako jednotlivce. A chci dát takovou výzvu. Pokud ho neznáš, ale někde vevnitř cítíš, já chci, já chci. Já ho chci poznat. Já chci, aby, abych já měl vztah s Bohem. Aby se mohlo naplnit to, proč ten Ježíš tady přišel na zem. Aby to nebyl jenom příběh, o kterém si křesťané povídají. Aby to nebyl příběh, který se jenom připomíná každý rok. Ale chci, aby to byl i můj příběh. Chci tě vyzvat, aby ses mu dneska před ním poklonil a vyznal mu, já tě chci následovat. Já ti chci vydat svůj život. já bych se teď, teď, teď se budu modlit. A pokud si tady a říkáš si, nepoznal jsem ho ještě, ale chci, tak je prosím, aby se modlil se mnou tuto modlitbu, opakoval si po mně. Pane Ježíši, děkuji ti, že jsi přišel na tuto zem. Děkuji ti, že jsi přišel kvůli mě. Přišel jsi, aby mé viny byly odpuštěny. Tak jsem ti byl drahý a vzácný. Že jsi to učinil kvůli mě. A já to, co jsi udělal, nechci minout. Ale prosím tě, aby jsi mě přijal za svého syna. Vydávám ti svůj život a nazývám tě svým pánem. Chci tě následovat. Chci s tebou spojit svůj život. Prosím, odpust mi mé viny. Odpust mi vše, co mě oddělovalo od Boha. Dávám ti svůj život. Amen. Můžeme nechat ještě skloněné hlavy a já se chci zeptat, modlil se někdo poprvé tuto, tuto modlitbu? Pokud ano, prosím, zvedni svoji ruku. Nikoho nevidím. A chci dát ještě takové pokračování té výzvy. Jak jsem říkal, Ježíš přišel proto, abychom měli vztah. Měli vztah s Bohem. A možná jsme někdy my křesťané. Jsme prostě vím, vydal jsem Bohu svůj život. Rozhodl jsem se ho následovat. Ale pokud si říkám, ale už to vyprchalo. Stalo se z toho náboženství. Jsem už v podstatě jenom jakýsi takový ten znalec zákona který všechno ví o Ježíši, který ví, kdo je, který ví, co udělal. Ale vztah se z toho, vztah se z toho vyprchal. je v tom mnohem více náboženství. Nebo skoro je to celé jedno velké náboženství. Chci přines takovou výzvu, aby, by si dneska obnovil svůj, svůj, smlouvu s Bohem. A znovu tak, jako ti mudrci, se před ním poklonil. A požádal si ho, páne, odpust mi. Chci tě následovat. Já nechci, aby můj život byl prázdný. Nechci, aby můj život byl jenom, jenom nějaké učení. Aby to bylo jenom nějaké, nějaké náboženství. Aby to bylo jenom o ochození do církve. O určitých povinnostech, které někde ve věř cítím, že nějak nefungují. Že je to prázdné. Víte co? Bůh má mnohem větší plány, než si dovedeme představit. Myslím si, že žádný z nás to nedovede představit, co všechno Bůh pro nás zamýšlí. Jaká je velká naléhavost v tom, abychom žili s ním. A co pro nás připravil. Já byl rád, abychom mohli i dneska využít té, té příležitosti. Abychom mu mohli znovu vydat svůj život a říct, pane, já tě chci následovat. Já nechci, aby můj život byl prázdný. Já chci mít vztah vztah s Bohem, který je živý. Já se teď, teď chci modlit za to. Nebeský Otče, je to, je to výzva pro každého z nás. Pro každého, kdo vydal ti už svůj život. Pane, je to výzva i pro mě. Nikdo z nás není imunní vůči tomu, aby se z nás nestali jenom lidé, kteří dobře začali, ale pak ten život vyprchal a zůstal jenom jakási forma nějaké náboženství. Pane, nikdo proti tomu není imunní. Pane, i proto i my, kteří jsme ti vydali svůj život, tak, tak pane, chci ti znovu svou tu smlouvu potvrdit a vyznat, pane, já tě chci následovat. Já tě, pane, prosím za každého, kdo se dneska, kdo si dneska říká ano, já tohle to stejné potřebuji. Pane, já tě prosím, aby si požehnal každému. Aby mohla nastat obnova, obnova duchovního života, obnova vztahu s tebou. Haleluja, aby z toho, z toho náboženství se mohlo znovu stát živý vztah s Bohem. Abychom znovu byli jako, jako ti mudrci, kteří dovedou dělat bláznivé věci právě pro tebe. Kteří jsou schopni ti důvěřovat, kteří jsou schopni ti věřit, i když někdy mají tak lidsky jenom tak málo v ruce, jakousi hvězdu a, a jistotu. Toto mám udělat, pane. Já tě prosím, abychom byli sborem, abychom byli církví, která má vztah s tebou jako jednotlivci. Haleluja. Haleluja. Pane, obnov mě, obnov každého z nás. Pane, já tě prosím, kroky, které potřebuje kdokoliv z nás udělat, k tomu, aby se ti znovu přiblížil. Pomoz, pane, naplnit. Pane, já tě prosím, a dneska mohou být dobrá rozhodnutí před tebou že tě budeme následovat. Pane, přiznej se k tomu rozhodnutí. Haleluja. Děkuji ti, pane, že nás miluješ. Sláva tobě. A tak v tom povánočním čase toto si připomínáme. Děkuji ti za to, že mohu Ježíši s tebou mluvit. S tebou, který jsi božím synem. Sláva tobě. Amen. Já ještě poprosím, kdyby tým ještě, ještě mohl hrát a pokud by někdo měl, měl potřebu a říkáš si, já jsem se modlil a, a prostě potřebuju ten svůj vztah s Bohem opravdu obnovit a znovu posunout někam na novou úroveň, odkud to, odkud to spadlo. A chtěl bys, aby, aby se někdo s tebou modlil, tak si říct, jsme tady k dispozici. Přijď a, a moc rádi se, se budeme modlit, protože tohle, tohle potřebujeme. A taky chci dát výzvu, příležitost. Ne všichni se známe osobně. A pokud ta, ta zvěz do Ježíši je taková možná rychlá, čerstvá, říkáš si, abych potřeboval o tom něco více vědět, potřeboval bych o tom více mluvit, klidně za mnou přijď. Můžeme sednout znovu do kavárny. Teď po, poho, po bohoslužbě. Pít kávu a mluvit o Ježíši. Mluvit o tom, kým on je protože on je skutečně důležitý.